Vítejte. Dnes se společně podíváme na jednu velmi známou hru Václava Havla Na audienci. Máme k ní, řekla bych, docela dost podkladů, tak se pokusíme z nich vytáhnout to nejpodstatnější. Je až neuvěřitelné, jak hra, která vznikla v roce 1975, dokáže mluvit i k nám dnes. Podíváme se tedy na to její absurdní jádro, na postavy a taky samozřejmě na tu dobu, ve které vznikla. Tak, jdeme na to. Přesně tak. Je to vážně unikátní pohled do Československa 70. let, do té takzvané normalizace. A skvěle to, myslím, ukazuje ty problémy, před kterými tehdy člověk stál v tom, nesvobodném systému. Tak pojďme rovnou k té hře. Audience je tedy jednoaktovka, často se o ní mluví jako o absurdním dramatu, někdy jako o tragikomedii, napsaná teda 1975. A celé se to odehrává vlastně na jednom místě, v kanceláři Sládka v pivovaru. Jsou tam dvě hlavní postavy. Ferdinand Vaněk, což je intelektuál, spisovatel, který je donucen pracovat jako dělník. A ano, tahle postava má hodně společného se samotným Havlem. Ty autobiografické rysy jsou tam jasné. Jasně. A proti němu stojí Sládek. Jeho nadřízení, který působí tak nějak jednodušeji, příměji, jako člověk z lidu. A ten jazyk, ten rozdíl mezi nimi je obrovský, viďte? Vaněk mluví spisovně, velmi kultivovaně, zatímco Sládek, ten používá hovorovou češtinu, občas i nějaký ten vulgarismus. Mně přijde, že to není jen o vzdělání, ale možná i o tom jejich postoji k té realitě. Možná i jak moc jsou ochotní se přizpůsobit. To je dobrý postřeh. Určitě. Ten jazyk fakt skvěle vykresluje ty jejich odlišné světy, ty životní postoje. A celá ta zápletka, ta se vlastně točí kolem jedné dost absurdní nabídky, kterou Sládek Vaňkovi dá. Jaké nabídky? Sládek mu nabídne lepší pozici práci ve skladu. Tam by měl, řekněme, víc klidu a času na psaní. Aha, to zní vlastně docela dobře, skoro jako výhra. Jenže tam asi bude nějaký háček, že? Tady to začíná být zajímavé. Přesně. Ten háček je právě v té absurditě, protože Vaněk, jak Sládek dobře ví, je sledovaný státní bezpečností. StB. A ten Sládkův nápad je, geniální ve své zvrácenosti, že by si Vaněk ty hlášení pro StB na sebe psal sám. Sám na sebe. Ano. Tím by si zajistil klid na práci a Sládek by měl pokoj od stébáků, teda od StB. To je neuvěřitelné, což Vaněk samozřejmě odmítne. A v tom odmítnutí se podle mě ukazuje celá ta morální past a vlastně zvrácenost té situace. Jakože nemůžeš přijmout výhodu, protože cena za ní je, ztráta sebe sama. Intelektuál je v podstatě bezmocný. Přesně. Zatímco figura jako Sládek, i když možná taky svým způsobem oběť systému, drží v rukou jeho osud. Ano, ta hra naprosto briliantně ukazuje nejen tu absurditu komunistického režimu, ale i tu obecnější otázku morálky a kompromisu v nesvobodě. A ty opakující se dialogy, to neustále nabízení piva Sládkem. Ano, to je taky důležité. To podtrhuje tu atmosféru bezvýchodnosti, marnosti. To je pro absurdní drama typické. Není to jen o ději, ale o té celkové atmosféře komunikace, která prostě nikam nevede. Připomeňme si i autora, Václav Havel, narozený 1936, dramatik, esejista, pak samozřejmě disident a prezident, pocházel z významné pražské podnikatelské rodiny, což mu za komunismu dost komplikovalo přístup ke vzdělání. No jasně. Působil v divadlech, hlavně v divadle Na Zábradlí, ale po 68. po invazi vojsk Varšavské smlouvy a následné normalizaci byl jako kritik režimu postupně umlčován. Jeho hry se nesměly hrát. Přesně. Publikovat mohl jen v samizdatu nebo zahraničí, stal se jedním z prvních mluvčích Charty 77, to byla ta iniciativa za lidská práva, a za svoje postoje byl několikrát ve vězení. Ta normalizace to nebyla jen politika, ale celková atmosféra strachů, apatie a právě té absurdity, kterou Havel tak mistrně zachytil. A ta osobní zkušenost je v audienci prostě klíčová. Havel sám fakticky pracoval v Trutnovském pivovaru, takže ta hra má hodně silný autobiografický základ. Není to jenom vymyšlené, je to odraz reality, kterou prožil. Přesně tak.
A je zajímavé, že světová premiéra byla v roce 1976 ve Vídni v Burgtheatru. Doma v Československu se legálně mohla hrát až po revoluci, po roce 89. A v roce 1990 pak vznikla ta velmi známá televizní adaptace s Josefem Abrahamem jako Vaňkem a Pavlem Landovským jako Sládkem. Ta je, myslím, ikonická. Určitě. A existuje dokonce audionahrávka, kde toho Vaňka čte sám Havel, což je taky síla. To ukazuje, jak silný ten text je, že dokázal takhle přežít a mluvit k lidem i v zahraničí a přes cenzuru. Jaké jsou tedy ty hlavní body, které bychom si z audience a toho kontextu měli odnést? Co je to nejdůležitější? No určitě to téma morální volby, v situaci, kdy vlastně každá volba vypadá špatně, pak ten střet intelektu a moci, nebo spíš bezmoci intelektu tváří v tvář té, řekněme, primitivní, ale systémem posvěcené síle. A ta všudy přítomná absurdita, která není jenom k smíchu, ale je vlastně hluboce znepokojivá. Přesně, je znepokojivá. A ta absurdita a ta morální dilemata, ta asi nejsou vázána jen na komunismus, že? Ty mechanismy moci, přizpůsobování se, obrany vlastní integrity, to se objevuje v různých podobách pořád. Plně za nějaké pohodlí o tom, kde je ta hranice kompromisu, kterou už člověk nepřekročí. Ta hra prostě klade otázky, které si v různých obměnách klademe i dnes. Takže Audience není jen nějaký historický dokument, ale dílo, které pořád provokuje. Možná stojí za zamyslení, kde a v jakých podobách se s absurditou systémů nebo různých situací setkáváme dnes my sami. A jaké formy může mít ten tichý osobní odpor proti nim.